Cap ML7 a chci si koupit Grounder. Grounder neví to pro zbraň. Má stejný damage jako M7 má tu... Stejně dostává Grounder, v překladu zemňák, No je to zemnič, taky zabugované. který útočí na vzduch. No tak něčem to logiku má trošku, mně přijde. Jako Jako Grounder země jako, vzduch. to je spíš země vzduch, bys to dalo říct. No právě. No jako ze země střílíš na vzduch. Trošku možná. No, kdo Pokud se zrovna nejseš... no, když co jsi víš, vlastně co víš, kdo se když trefí padáš. grounderem do vzduchu? Ale to je teranská zbraň nebo to je NS zbraň? Teranská. Grounder. To je 250. Tak můžeme říct Ty vole, mě tady Dialogic. zase něco side mě hitovalo, ale to není možné, asi to je Ty vole, schválně mě To je zabije. moc fight, Je. já vezmu Maxise. Tady by to chtělo nějak protěstit. Redeploy na Warpgate. Retreat. Jasně, to na tebe všichni kašlem. On Teď to mi má to hordy baví. přistát. Mimořádně souhlasím. Ej, ale oni útočí na crown celkem jako. Jenže já nevím, já tam nevidím. Já myslím, že se jdou přidat k té normální skupině. Jo, jako že se nemůžeš spavnout na Wargateu, jo? Ty se nemůže spavnout na Wargate. Si mě srandu. To bylo hodně blbý. Bad joke. Tak zatím. Ej, on nás opouští. Neopouštěj nás. A co mi on nám nedal lídra? Si musím inženýr, když vyskakoval. Dostal to on. Tak si uděláme Special Forces, ne? Tady to vybuchuje víc než na Warpgateu. Jo, žiju. Nežiju už. User left your Vidíte, že nás channel. sundavaj, tvé? Prostě na té plošině pod tím barákem, jak nás můžou sundovat liberátory. I'm down. Já to vypínám. Čau. Nebo to někdo napadá, jak spraví to, že když dám shift Yes. tab, že si mi zobrazí jen Windows kamíš. Nevím. Víš, já tím pádem nemůžu ani SC koupit, protože tam musíš potvrdit na Steamu, že? A Ještě jednou, na co jsi se ptal? když dám shift tab, tak se mi zobrazí jen Windows kamíš a ne Steam, víš tak. Co s tím? Ale jako v ostatních hrách to jde, jenom tady ne. Restartuj hru. To jsem udělal už dneska asi 15krát. Hej, musíme jít defovat ten crown hodně rychle. No tak tady je to taky divoký, ale. Teď právě Ale proto. tady nic nezmůžeme. Teď tam už jsme to ztratili. Připravíme crown No právě, Opra- takže opravíme turety turety opravit a- a... a budeme doufat, že jich nepřijde tolik. Tak čaute. Je ničím vzduch jako z crownu. ale- Čus. Čau. User disconnected from your channel. Pojďte vzít, máte naváděný protizemní raketomety? Nemám bohužel. Všechno mám už triálnutý. A do groundu mi chybí 150 sertů. Hej, to jsi nějaký bezcertovec. No tak jako... Jsem to jako nedávno kupoval APčko a Halberdu na Prowler. To jsem celkem utrácel. Grounder ne, Grounder je protivzdušný. Teď právě. Protizemní. Protizemní Tam jede hromada tanků. a spoustu letectva. To taky no. A nevím, dělám číp. Potřebuje zalíst si do všech turetek. Serene vážně, tam máš rozloženou normální To nejsou kvalitu zabrané a podle mě. Co mám jako dělat? nevím. Honit. Líst si do anti-air turety. Ukaž mi nějakou volnou. Tady. Běžte na waypoint, na ten most. Tam, kde jsem já. Přes, ne, ty nejsi na waypointě, vole. Je ti jasný, že na waypointu... Kančíp. Hej, Serene, pojď dolů, berme Prowler. OK. Se trošku povíme. Pojďte vzít taky Prowler a zkusíme něco. Kamikaze. No, něco takového. Akorát trošku méně kamikaze. Tak vybor tam jde. Sice hraju za Brity, ale kamikaze tam taky jde.
Ne, zasranej ramer, takhle se to hrát má be. Takhle se to hrát nemá. Hraj za Japonce, pak ti to Tak odpustíme. jedeme. Máme trojitou sílu. Vlastně 5násobnou. Ještě máme Ravena za náma. Raven nás zachrání. Bude muset. My se Nic jiného nezbyde. my se asi tak. Spíš někdo jiný zbyde. Rychle ten site. Jasně. Kámo, tohle hodně bolí. Jo. Ty on tady musí být takhle blbě rozložený. Zajďte po tu střechu, tam na tom sajtě více není nemůžu. Jsem pod střechou zrovna. Jenom z boku a tam dostanou Helberdu. Battlerang jednička mě zabila. Nevystupuj. Pozdě. Ty vole, já jsem vystoupil a dopadl. A spadlo jsme dolů z mostu, ty vole, to je pech. Jo, Banda debilů. Možná Zurvan Pump Kačka tam Station na je. vás jede, to víte, ne? Ale potom Sandák. možná Zurvan Pump Station by mi nebyl špatný. To ztratíme Crown, ale za chvíli, a oni nás pak No to obklíčili je a hned. budeme Teďka hrát. už obklíčili. Ale Crown je jediný způsob, jak se dostat ke Crossroadsu, takže Právě. ten Crown se teďka musí udržet. Jasný, ale k Crownu ještě nejdou. Sandy teďka to musíte zničit. Co tam je? Respektive musíme. To chce těžkou techniku, hodně těžký techniku, Tu škoda, že jsme jenom 4. Heavy assaulty, anebo... To jak se to jmenuje, ty vole. Včera byla hodně dlouhá noc. Škoda, že jsem si nekoupil Dalton. Proč jsem teď Teď by se dostal zanáhodil. skill assist? Jsi před půl hodinou naďobal a teď někdo se střelil. To je možný. To ne, co plánuješ dělat s tím Cčkem? S Cočkem? Jít to. Pokud mě někdo nezabije, User in your channel timed out. koho to koplo? Raven. Bčko už bereme zpátky, tak pojď na jump pad. Jenom jsem trefil, jo, tam Na oranžový. oranžovém smoku. No, moc jsem trefil, ale okej. Zhruba. A někdo po mně střílel. Se zadu. Před tebou. Sakra, nevšiml jsem si. Tvé je to dvojka. Ale nějaká dobrá. Sakra, nemáme Bčko, nemáme Cčko, we need support on Crown. To si řekl do globálního chatu? Ne, To řekl Semka. Pojď na to Cčko. Cčko, jak se tam hodláš dostat? Jo, tam to. Ty to editoj? No, já jdu stáčku. Mě taky Dobrý, dostal. takže nás tady dva zabil, ty vole. Já na to seru, já jsem z nula, to jsem to asi. Jako možná by bylo nejlogičtější nejdřív vzít to Ačko. Ačko se bere.
zdravím. Čouk se teraz. Čau. Čau. Tak pojďte na Bčko asi teďka. Bečku už taky bereme, asi to vypadá. Tak na Cčko. To je moc daleko. Já říkej mi, že mám využít jumpet. To je hodně resursů veklo. Bezeslavá autorita, jděte na Cčko, tam nejde, to je daleko. Jasný. Prosím tě, nic nemůžeš řešit. To je skvadra coků. A proto je perl. No prdele, infiltrátor. Ne, nějaké léto snad. Co se tam děje? No na Cčku kempě je ten, myslím. No, mají tam sandělek jako vždycky. A kdo ho mají? Může to spotnout někdo? Tam jako vždycky v tom tunelu. Vidím. Já tam plácnu C4. No tak už tam běžím. Kill, bitch. To je hnusný neinfiltrátory PDVčka, ty by měli zakázat. Co je? V tom, to je OP strašně. Proč? Já mám BDVčko na infiltrátorovi, jakož jsem strašně useless střelec, tak jsem horší než inženýr s tím infiltrátorem. Z jakého si divného důvodu. Ale mi tu někdo na inženýra doporučil Jaguára a musím uznat, že jsem se ho koupil. Jaguar je dobrý. Ne, jako očekával jsem, že budu muset utácet 1000 to tratil jsem na 250. Zatícovku jediná taková Lynxa podle mě je dobrá. Možná ten Cougar teďko, nebo Armistice, No, ale asi taky. to je podle toho potom, co máš nejradši. Jestli damage nebo rychlost. A ten Cougar to je Určitě, výborný. podle mě na CQBčku určitě Lynx. Ale oproti T5 AMCčku je tam jenom malinkatý upgrade, ta základní zbraň bohatě stačí. No jasně, stačí. Nestřílejte potom sanďáko. Do prdele on mě ustřílel. Ne, to byl najzasranej prowler. To mě poser. To je zase nějaký light assault, dívá se druhým směrem a zabije mě, tyhle, jak to? Kde? Já jsem tady u tebe. No nade mnou, lítá tam u těch sloupů. Jsem chtěl jít zrovna snipit. Ale může to někdo pozvat do skupiny? Kadám Jo, jak se jmenuješ? Xenos. Velký X, velký CZ. Jo, Andras CZ, mám ty. Je to náhoda? Nebo to je ten Xardas z Gotiku? Tak ještě tam je pořád ten light assault. Ale po mně nestřílí. Zavítám s Underbossem. Hele, vidíš, kde jsem umřel? Jdu ho pořešit. Mám 200 gigový hard disk, zvědavě jak dlouho mě to vystačí s tím natáčením. Sedu nevydrž, já ho vidím. Co? Nevím, chvilku by to mohlo. No, já právě mám celkem malý disky, no. Mám 2, ale oba jsou malinkatý. Fraps. Jo. Jestli Fraps, tak to Tak jsou zatím ty- moc dlouho nevydržím.
Chci udělat čistě infiltrátor squadu. Může být trošku zábava aspoň. No teď se snažíme vybít jednoho Light Assaultu, který nás tady odstřeluje. Já je nahoře nebo s těma sloupama? Nahoře. Pojďte na palisády a vemte jenom infiltrátory. Proč na palisády? Protože bychom je měli dostat zpátky. A jak se tam dostaneme? teoretický. To je nějaký Light Assault si nás tady úplně srovná za tebou. Teď jsem se nevedeployil. Tak když tak pojďte na kron, vemte si infiltrátory a můžeme se tady tak trošku pobavit. Jo, ok, já už ho mám, ale mě tady se jeden Light Assault. Mám si sniperku nebo PDV? Co chci teďka koupit, mám 200. Ta naše základní to není snajperka. Existuje něco za 250, co Je za stovku, nabíjí no. po jednom, teda ne nabíjí po jednom, ale dá se na to dát ta dvojková optika, jo, existuje. Já tady mám za 100 to byla, která střílí po jednom. No, mně jde o to, aby přebíjela, nebo takhle jako. Jsi řekl, že vystřelíš, natáhneš. Jo, já jenom snipel nevevu, já snipel jsem velenký. Vydrž se, René. No já, tak bude aspoň to zábava. Si půjčím vandala. Ne, nepůjčím, já už nemůžu, kurně. Asi si ho taky půjčím. To chce já skoro vandal. No tak 2 na dálku, 2 na blízko. Minut. Opo. Jen to hoď, předrsi, jen to hoď. No nic, tak já si asi vezmu normálně tu 77. Ne, hovno. Tak tady to dokážeš, nebo ne? 98, teď nevím, s kterou jsem to hrál. Jdeme Hervu, spolu. já si nemůžu dát trial. Jak vy už jste Potom si to ani vyrazili? nevšiml. Už jste vyrazili? Ne, jestli máš To je na ten- blízko to je ten infiltrátora, bug měli opravit. tak toho využij. Hele, čím Mám zvýší, co? hele, čím Jestli máš zvýšíš, infiltrátora na blízko, tak ho vem. OK. To je tuška. hele, čím zvýšíš, nebo on se nějak doplňuje v té pistolce spotovací? A na hackování terminálu. To jsou jenom 2 náboje totiž, takže je to celkem málo. Jo, ale jak si doplnit, tak třeba jednoho engineera by se hodilo, ne? Já můžu. Já tady vezmu náboje. No počkej, náboj máš vezmeme, v tý- vezmeme hraser nebo flešky? Jak se tam dopravíme nejlíp? Vezmeme si Harasera flašku. Asi jo. Nebo 2 Tak flašky. já chci toho. Já si Já si sednu do haraseru. Sandra si bereš taky infiltrátora nebo? Můžete chvilku být ticha! No a? No, že mají o 9. A proč? Tam musíme být... No už někdo nějaký to vozítko a po mně někdo střílí a někdo mě zabil. Takže radši pojedeš na 10. a když se... To určitě. Nějaký hodný člověk mě revivnul. Já už mám spavnuté. Sandra si svestně prosím. Já taky chtěl jsem jíst, ale už to plní, nejste plní. Bude rychlejší než se Mám ještě Franky, To jako fičíme. Ty vole. Jsem nejtěm. Počkejte na mě. Ty vole, asi budeme muset přestat, to ještě neměla. No, Že? no, se nejdeš, neber nic. Co? Proč? Je trošku podpoříme, ne? Ne, Ne, neber nemůžu haraser. ještě. Víš co, když vezmeš haraser, tak budeme střílet a nebudeme infiltrátoři. No tak nastup. Pozdě už jsem si deploynul vlastně. No, nevadí. Aspoň já Takže jsem kam zabil jdem na na jednom. waypoint? Tak jdeme? Takže na kam na waypoint? Jo, na waypoint, určitě. Nevím, vy jste max. Ne,
To nej...